Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Jaký máš úhel klávesnice? 90, jakože... Já taky no. Proč máš myš? Jsou tebe fiskare na close už? Je to hodili oni, jo? Ty boogie bomby. Já nic nemám, šokuje nic. Já mám 60 FPS. No, teď jsem to chtěl říct, no. Já bych možná uplaval. No ale, Jak je trochu v offside. Dostal, crack. Jak to ještě nemůžem pušnout? Pojď se to pušnout, to si. Dostal? Krekla, ta ryba. Ta ryba krekla. Dostal strašně. Jsou v tom baráku někde. Má spaze. Kreklej se spazem, bílej. Dead? Dobrý, tak jeb na ně. Počkejte, úplně někdo jinačí, ale. Však by se zabili celé trio teďka. Tady dostal 42. To je někdo jiný, kámo. To je někdo jinačí, no. Jak přestaň! Počkej až crashpadne a rozjeb ho. To je hlavě, to je ty kokot. Já mám všechno z těch týpů, jak jsme je rozjebali. Jste žiblej. Tři. Ne, jeb je. Ty jeb. Vemte tu loď, ale. Beru loď. Po. Ona zmizla. Bacha, ale čumí na nás, jo? Z toho boxu čumí na nás. Střílej jim tam. Oni nebudou píkovat. Bacha, píkle. Nice, no, smysl. Kurva, jsem si na sloku. Dostal jeden hit? Come on, tam šupí, jebeti. Healu se. Jdu za tebou. Kreklej. Nice. U mě. Dead. Nice. Jdu. Jdu. Jo, fiskara. Hitl mě. Čo on tam je tak na piču pozice. Podkopávám. Dead. Ty pičo, co jsem mu ustřelil. Nice. No, to je jenom někdo. Tak ty ten porta port, ne? Nebo to docela actually good play to. No, já nemůžu, mám healy u sebe. Mám 4. A má to někdo shot wave? Já mám 3. Tak na. Míčka tady nikde nejsou, že? No. Já si beru ty dva flopry, prosím. Ani nahoře nejsou míčka. Ježi, kamo. Dobrý. Kdo jsi to zabili? Pane, nahoře on se rozpadl. Tady před nema... No, ale tam je hned vedle další box, to zase nevím. Já vezmu zase loď. Já bych vzal loď a jel tam, jak je ten campfire. A se udělal ležit bejsko, protože já jako nevím jinak. Je loď. A ta loď trošku odplavala, no, takže ryb. No je tam. Tak tam jde, normálně tady jsou. Nás jdem, tady je tapek. Pojďte tady, to je jenom zelené, modré, ze dřeva. Zelené, modré, ze dřeva, ne? Cracklight, nahit. Dead? Shaku, počkej. Hej, dám, je. Okej.
Kam krašpery? Na mě? Vem se. Beru místo a splašu dvou. Pojď do mnou. Vytáhneme, hladina uři. Dobrý, dobrý. A už musíme chillovat. A my dostaneme fokus. Bacha, my nejsme za ním, jsem fokus. Tady je další týpek. Měl to je celý trio rotve. Bacha, já jsem, bacha, jsou všude. Já bych nepušoval. Takže dosa... To jsou tady psi, kurva. To jsou diskety, podle mě. Dostavte do zóny pojďte někdo. Pojďte podkopat tady. Podkopáme za chvilku, když tam bude někdo. Okej? Okay? Toto? No, až se tady tak ve vodě na půl piča. Ti jsou cringe jak hovado těch hlad. Dead? Pičo za nice. Dojste, GG bro. Ne. Tohle no. Nice. Kdo to hodil, pičo? Oni to hážou, oni nás chcou to. Musíme couvat někam. Musíme jít tady, pojďte. Pojďte, musíme jít na tyhle tejpky. Hej, pojďte ke mně, já mám go... No, tak, okay. No já jsem chtěl jako bounce spadnout, ať nevěstím, ale... Nice, nejsou kam v arenách spali, no. Kamo, kdo to má, ale když ho budu spadovat, já nevím, kde je. Tady hnedka pod náma, tady to má. Sprejte ho. Mrd, kurva ne. Se dívám, kde rotujou. Už tady nechceš slát tady toto? Troska? Ne. Crashperujou. Rotujou, tady. Dostal ho všechno? Full trio, vzadu úplně. Ale šok vejde. Ve vodě, pojďte fokusovat ty ve vodě. Krekla, dead. To je 60. 30? Kurva. Pojď sem, peska. Kreklej! Dostal? Dostal, minus 9. On se tam musí být. Tady vyšel. Dostává. Bílý. Dead. Nice. Já můžu přitáhnout. Důj. No a přitáhneš. Dorážím. Je na něj podkopal. Já jsem tam zrovna střílel a ty jsem postavil podlahu. Ok, pojď sem spíš. On nic neměl. Já bounce pennu, Fiskare, pojď bounce pennem Sturma. Skáč, letí. To je freaky, legit. Tady bounce pennem. Už jdem, běž. Pojďte na high. Dobrý, máme high. Krenklej. Je tam high. Nevím kde. Pojď to. Dobrý. Rotujou. 70. Pojďte, spadnu na ně. Ať nevystíme. Přicházíme ahoj. Nepřicházíme. Ahoj, je tam. Tam, mám se. No, kamo. Ne, ten high vezmem, kam, jsou tam krekl. Pojďte na high. Máme high. Mám high tady úplně. Kety, jakoby. Kreklej bílý tapek. Já jsem úplně dole. Minus 32 do bílých. Teda, no, krek teda. No. Nechat tam, pojď tam, pojď tam hrou. Jo. Má bílý aura. Nice. Aura má bílý. Jde skoro na hit. Bacha.
37 na tom druhý máje. Najti to, jsou nahej, oba dva jsou nahej, oba dva. Juki, za tebou skočil někde, tady pak. Pozor. 37, dostal minus. Kurva, to je jeho. Máme high, máme high. Mám high. Nemám moc batra, nemám moc batra. Já taky ne, taky ne. Mám 10 FPS legit. Jde někdo matra, tady máte. Já patřu. Tady pod náma, tady pod náma. Crashpadu! Spadl dolů. Oba dole, oba dole. Dead? Nevidím ho. Dead. S. Prostě neberu nikdy to SMGčko, to musím být.